dneska se Starkou půjdeme projít na Sněžnicích, je tady krásný zamrzlý jezero a uvidíme, jak to půjde. Tím, že je duben, začíná tady být pěkně teplo a všechno se tady rozpouští. Uvidíme, jak to půjde, protože těžko říct, jak je to v tady těch podmínkách. Já teď akorát čekám na trku, šla do Ekra koupit věci a jdem na to. Otvírák jsme si nevzali. Na to. Ale my půjdeme tamhle někam tady tím směrem, možná se podíváme tam na ten kopec a uvidíme, kam dojdeme. Zatím to vypadá docela dobře. Viď? Jenom neumíme pravou a levou. No tak jsem spletl pravou a levou, no. A to ale jsem si přál jít někam s doprovodným orchestrem a dneska se mi to konečně splnilo. Jo, to přesně dělá celou dobu, když jdu. Zahraješ mi tu od Mozarta? No tak musíš dirigovat, ne? Wow, tak teď přišel velký mrak, který zakryl úplně celou horu. A chvilku jsem teda přemýšlel, je sníh nebo ne, protože jsme byli v dáli. Tamhle to je celý mrak, který úplně zahalil tu horu. A tamhle Terka. Která si to trajdá. Tamhle máme obchod. No nic, já už se nebudu dál vykecávat, Terka už mi skoro utečla, tak musím jít hned. Hello, lady. Co děláš? Tak se chodí. Takhle jsme chodili celou dobu. Jo. Wow, jakože wow, v životě by mě nenapadlo, že mě to tolik bude bavit na Sněžnicích, na to, že tohleto je jenom celá zasněžená planina, nebo zasněžené jezero, jenom taková zajímavost. Ono to jezero není zamrzlý, je to v podstatě sníh, taková jako sněhová tříšť, jo. A je to trošičku nebezpečný v tom, že když jdete doprostřed, tak nevíte, jaká tam je hloubka.
a můžete se propadnout, i když máte sněžnice. Takže vždycky jsme chodili v podstatě po obvodu, aby jsme se nepropadli. A fakt je to taková ledová tříšť, no. Oni ho jako lehce upouští, proto je tady taková ledová tříšť, jaká tady je, tady je tady led. Mně to jezero totiž vypouštějí kvůli tomu, že jakmile tady začne dostávat ten sníh, tak tady fakt budou prostě řeky sněhu roztáty, o který se bude valit přímo sem do toho jezera. She said that she hate me, I hate me too. I can always tell when you're lying, girl, you see through. All these miles away, yeah, I just wanna see you. Baby, give me good faith, she hit me like seafood. Remember when I saw you, hi, it's nice to meet you. Know my old girl salty, she just wanna be you. I'm a dog, no Maltese, I don't wanna leave you. Once you're right here, I just don't wanna mistreat you, no. Cause I've been a douchebag before, baby girl, I don't wanna repeat. She just won't please me, she look in my eyes, told me why are you bleeding. And I don't even know. Tak jo, tak my jsme se už vrátili domů. Už jsme toho naťapali dost, kolem takových 8 km. A už budeme jenom odpočívat. Tak zatím.